Ahoj děti, probíráme stranu 3 a jsme již u třetího cvičení. Zadání krátké, jednoduché, počítej. Pět sloupečků, koukám, první dva na sčítání, další dva na odčítání a v posledním pátém je to namixováno. Tak, co jiného než samostatně, prosím, dejte se do práce, až to budete mít hotové, porovnáme řešení. A jdeme na to řešení. Tak pojďme na to. Tuška, kontrolujte. První sloupeček. 8 plus 4 rovná se 12, 9 plus 3 12, 6 plus 6 také 12, 9 plus 7 rovná se 16. Máme? Druhý sloupeček. 9 plus 5 rovná se 14, 5 plus 7 rovná se 12, 8 plus 9 rovná se 17, 7 plus 7 rovná se 14. Fajn? Výborně. Třetí sloupeček. To je to očítání. 12 minus 5 rovná se 7, 17 minus 9 rovná se 8, 15 minus 6 rovná se 9, 14 minus 7 rovná se 7, předposlední sloupeček, 13 minus 6 rovná se 7, 18 minus 9 rovná se 9, 16 minus 8 rovná se 8, 11 minus 4 rovná se 7. No a v posledním je mix, 8 plus 5 rovná se. 13, 12 minus 6 rovná se 6, 7 plus 4 rovná se 11, 15 minus 8 rovná se 7. Máte? Skvěle. Takže pokud jste byli úspěšní a neměli tam žádnou chybu, možná jednu bych toleroval, tak si tam nakreslíte smajlíka nebo si tam dejte jedničku a s pořádně velkou hvězdičkou.